Takže ahoj. Ahoj. Já jsem Radka, jako už asi víte, z minulého videa, kde jsme snědli čili se skořicí, což fakt moc dobrý nápad nebyl. Já jsem Janý. Dneska uděláme směs majonézy a cukru, což je docela fakt hnus. Ano. Takže tady je majonéza. Já to dám majonézu a jsem dá cukříčku. Fuj, stará majonéza. Nemožně stará, nebo. A cukr. Stačí. Takže z toho něco, co vypadá. nám vzniklo tohle. Ten takhle masou nevyrábí. Takže teď začínáme. Takže to pořádně. Je to hodně hnusný? To jsem se tolik jako tohle nebála. Vajíčka s cukrem, co bys říkal, ahoj. Dali mi prosím tě. Já tak pobliju. No, když on tak přemýšlím, tak to nebyl zase takový hnus. No to ještě větší. Tak jo, čekaj ty další videa. Ty budou ještě horší. Jo.